Minulý týden vyhrál Čech v Eurojackpotu 1,4 miliardy korun. A nás by zajímalo, co byste s výhrou dělali vy. Co byste dělal a jaká by byla vaše reakce, kdybyste se dozvěděli, že jste právě vy vyhrál 1,4 miliardy korun? Tak určitě bych měl velkou radost a peníze bych asi investoval a tak dále. Koupil bych si nějaký hezký auto, nejlépe nějaký sportovní asi, Ferrari, Porsche a tak dále. No, tak určitě by to čeho hodně rychle oslavit. A pak bych si koupil si nějaký malý ostrůvek někde v Pacifiku. Asi bych si zatancoval jako zlatokop, co našel zlato. A pak bych si šel asi koupit, nevím, panáka nebo něco takového. A pak bych si došel pro výhru. Asi bych se kouknul na hodinky a šel bych si vybrat ty prachy. Nevím, já bych se zbláznila, lebo to je moc. To je moc. Neumím si to představit, ale úplně bych byl asi normální. Ve sportu jsem vyhrál 200 tisíc a nějak jsem nebláznil taky. Normálně jsem chodil do práce, takže ano, já bych to bral sportovně. No, asi bych se večer opil a další den bych se šel normálně do práce. Tak velká radost, asi bych ječel doma, zavolal bych rodičům. A co byste s výhrou dělal, jak byste s ní naložil? To netuším, asi bych hnila na účtě. Něco bych si nechal, něco by daroval dětem do ústavu. Jak bys ti naložil, ale určitě bych dal dětem, nebo mám hodně vnoučat, takže bych to asi rozdal. Asi bych odjel prostě někam na ostrov a chvíli bych přemýšlel, co s tím. A pak bych možná cestoval po světě. Za takovýhle peníze už bych si koupil asi pár hotelů, pár bytových komplexů, všechno bych to pronajímal a zařídil bych si takový pasivní příjem, abych už se nemusel starat o nějaký miliardy.